Krásný den, srdečně vás zdraví Petra. Vítám vás u dalšího výkladu, tentokrát na tři balíčky. Já takhle posunu ty symboly, abyste je dobře viděli. Bude to výklad na téma, kdo na mě myslí. Je to tak trošku výklad na přání, tak jsem se dneska rozhodla se na to zaměřit. Nebude to určitě nějaký sáhodlouhý výklad, protože vy asi pravděpodobně hned budete vědět, o koho se jedná. Jen bych chtěla říci, že nemusí se jednat pouze o partnerské vztahy. Může se skutečně jednat i o přítele, přítelkyni, může se jednat o někoho z vaší rodiny či kolegu, aby to nebylo jednostranně zaměřené pouze na vztahy, ač tak trošku tuším, že ty vztahy se nám budou tedy primárně v tom výkladu ukazovat. Je to tedy balíček číslo 1 s tímto prstínkem s perličkami, balíček číslo 2 růžovo-černé pírko, ono to takhle možná vypadá spíše jako červená, ale je to taková výrazná růžová. A kamínek ametyst. Tak vybírejte ze třech symbolů, snad si vyberete, snad je na ty symboly vidět. A já se velmi budu těšit u balíčku číslo 1 s prstínkem. Krásný den, já zdravím všechny ty z vás, kteří si vybrali tento kamínek s perličkami. Tak, kam pak si ho dáme, aby to bylo dobře vidět? No, tak tady to na té tmavé možná lépe vynikne. Takže moc vás zdravím u vašeho balíčku, u vašeho výkladu na téma, kdo na mě myslí. Jinak doufám, že se máte hezky, že užíváte adventu, že vám nic zásadního nechybí. A ještě jsem chtěla říct, že určitě doufám, že se nenecháte tak nějak stahovat současnou situací. Věřte, bude zase dobře. Tak prosím, kdo myslí na balíček číslo 1? Kdo myslí na osupky, kteří si zvolili symbol číslo 1? Ještě tedy dodávám, říkala jsem v úvodu, možná jste se zrovna překlikli na váš symbol. Může se to týkat kohokoliv. Ano, kdo na vás vzpomíná? Pětka pentaklů. Tak prosím, kdo vzpomíná na balíček číslo 1? Co je tady pro balíček číslo 1? Mák. Král holí. Ale tak tady pro jedničky je to hezké. Tak milé jedničky, ještě si tady doložím. No, tak wow, tak. Milé jedničky, na vás vzpomíná člověk, který určitě vůči vám zůstal zastavený v nějakém rozhodnutí. Já velmi jako cítím, že ten člověk může být skutečně i jako velmi schopný v tom běžném životě, ale nechal tady na sebe čekat s tou pětkou pentaklů, cítím úzkost, možná ze ztráty, může být klidně i nějakého majetku. Jo, to tady vnímám. Možná to je osoba, která se kterou jste řešili nějaké finanční záležitosti a může to pro vás být osoba, která mohla mít i strach, zda, pokud by se jednalo o vztah, vás je schopná nebo schopný pro ženy
zda je tento člověk schopný vás zabezpečit. Jo, možná se tady ten člověk potýkal s nějakou velmi zásadní finanční situací a zkrátka vůči vám byl tady velmi nerozhodný s tou sedmičkou poháru, tak trošku jako nevěděl, co chce. Je tady viselec. Já tady mám císařovnu. To bude vaše energie. Krásná. Krásná císařovna. A já to tady velmi vnímám, že vy už vůči tomuhle člověku jste zaujali takový ten postoj, že už zkrátka neděláte nic. A to je přesně to správné. Protože ten váš člověk, ač je to pro něho velmi těžké, velmi, velmi přetížené, tak jemu se tady vrací životní síla. Je to úplně nádherné. A ten člověk tady je v energiích mága, úplně úžasné. A jde si proto, po čem touží. Jo, je tady skutečně pohybová karta, takže pokud jste bez kontaktu, tak tady i cítím komunikaci, či dokonce osobní setkání. Ale ten člověk si tady prochází něčím velmi těžkým, dívá se do té budoucnosti a už jako se mi chce i říct, že ví, co chce. Získává tady ztracenou životní sílu. Je tady energie krále holí. Já tady cítím takovou opravdu konající energii směrem k vám a ten člověk se tady skutečně otvírá lásce a citům. A já jsem si tady na ten vůz ještě doložila krále poháru, který mi to tady potvrdil. Takže jedničky, na vás myslí člověk, který vůči vám jako zůstal zastavený, byl velmi nerozhodný. Cítím, že vy jste se tady pravděpodobně stáhli do ústraní, kde už prostě si žijete svůj život, protože vy jste ty císařovny, či ti císaři a vy už víte, co chcete a hlavně víte, že nemusíte nikoho prosit o jeho přízeň. Pro toho člověka to tady jako je velmi těžké, ale svět. On tady může skutečně uzavírat celý svůj dosavadní život, svoji minulost. Jo, to je tady velmi těžké. Může si procházet i nějakým zraněním, nebo k tomu zranění mezi vámi došlo. Třeba i v rámci toho, že tady mohla být třetí osoba, nedořešená minulost, ale vy stojíte tomuhle člověku za to, aby tu minulost uzavřel a nabídl vám své srdce. Takže pro jedničky tady je naprosto krásný vzkaz. Vy už budete vědět, o koho se jedná, jo? Protože tohle není nová energie. To je člověk pro vás, který tím, že vy jste do toho přestali tu vaši energii dávat, se tady skutečně odhodlal k těm činům. Jo, takže balíček číslo 1 je velmi krásný, moc vám to přeju. Ať se vám tady brzy ty sny splní, pokud je tenhle člověk vaším snem a mějte se krásně. Krásný den, já zdravím balíček číslo 2. Všechny ty z vás, kteří si vybrali toto růžovo-černé pírko, tak snad nám bude vidět. Tak, já vás vítám u vašeho výkladu na otázku, kdo na mě myslí. Jednička byla naprosto úžasná, to prostě to byl gejzír energie. Tak doufám, že i u vás tady bude něco podobně krásného. Prosím, kdo myslí na balíček číslo 2? Prosím, energie pro balíček číslo 2. Kdo myslí na balíček číslo 2? Jejku. Ale tak je vezmeme. Třeba takto měly jít ty karty. Aha, tak tady to je teda o poznání těžší, ty energie. Ale já to necítím jako vaše energie, ale jako energie toho vašeho člověka.
Soud. Sedm pentaklů. Páže holí. Eso pohárů. Tak tady si dodáme ještě. Aha, dobře, dobře. No, tak milé dvoječky, ty úvodní energie jsou jako opravdu velmi takové náročné. Aha, jo, já tady cítím člověka, který mohl mít skutečně v tom životě třeba i dvě možnosti, mezi kterými se rozhodoval. On tady velmi analyzoval tu situaci, ve které se nacházel, nebo jo, nacházeli jste se společně. Já tady cítím možná i jako velký strach ze zranění, jo, ze strany té osoby. Je tady devítka holí. Je tady devět mečů. Tady mám člověka, který se kvůli vám neskutečně trápí, ale opravdu velmi. Pere se to v něm, je tady vnitřní spor s pětkou holí. Ta vaše osoba, mně to tady hodně přijde, jak kdybych slyšela, propásl jsem životní šanci. Jo, ale tady, i třeba tady můžete být odděleni klidně i delší dobu. Nebo delší dobu ten váš člověk skutečně váhal, možná jo, z toho strachu, aby nebyl zase zraněný. Či zraněná v případě ženy. Protože tady je skutečně ta karta sedmi pentaklů, velmi pomalá energie, vyčkávání. Ale co tady dalšího vidím? Ten člověk vám mohl velmi i ublížit tím, že já ho tady vidím v energiích pážete holí, kdy mezi vámi byla pravděpodobně velká přitažlivost i možná taková ta lehká hravá energie, ale ten člověk nebyl vlastně zralý na ten opravdový, dejme tomu vztah, jo, aby nebyla tady zkrátka stabilita ze strany tohohle člověka. Ale na tu dvojku pentaklů já jsem si doložila rytíře pentaklů a to už je naprosto jiná energie. Tady se k vám sice pomalu, ale jistě přibližuje člověk, který vyzrává, který dochází určitému pochopení a otevírá vám tady srdce. Bude vám tady nabízet svůj pohár lásky. Je to úplně úžasná energie. Ač tady jako trošku jiná, jo. Tady rozhodně v minulosti nebylo v pořádku to, co možná vy jste do toho vztahu dávali a co do toho vztahu dávala vaše osoba. Jak kdyby se vám nevracelo to, co investujete. Vy jste si, ač muž nebo žena, nastavili své hranice. Vy jste si určili určitá pravidla, chce se mi tady říct, a přesto nejede vlak, ale rozhodně jste tady pochopili svoji hodnotu a nechcete se trvávat v něčem, v čem se necítíte dobře, co vůči vám není fér a spravedlivé, takže úplně úžasná energie. A přesto, že vás to bolelo, z vás se tady staly ty císařovny, císaři. Jo, je tady hodně podobný progres jako u balíčku číslo 1. Vás to tady neskutečně posunulo, ale tady opravdu je ta spřízněná láska. Ten člověk vám tady nepřišel do života náhodou ani vy jemu. Tady se vážně jo, jedná o to, aby ta duše energeticky vzrostla na tu vaši úroveň. Takže balíček číslo 2, velmi hezký. Já jsem tady úplně zapomněla na kartu posledního soudu, která je velmi důležitá. Tady je znovu zrození, tady je osvobození se právě od těch těžkých energií tady. A je tady změna. Sice pomalejšího charakteru, ale za to stabilního. Tady s tím pážetem holí, ten vám tu stabilitu není schopen dát. To je člověk, který neví, co chce, přichází, odchází, ale tady ten rytíř pentaklů sice k vám nechvátá těmi mílovými kroky, ale za to se za prvním rohem neotočí a neuteče. Jo, takže tady vy už určitě budete vědět, o koho se jedná, ale ty city, ta láska tady skutečně jsou. A je to
Chce se mi i říct pro vás odměna za to, že jste si tady dokázali nastavit své hranice a nenechali jste se jakkoliv ponižovat, urážet a zrazovat. Zkrátka, vy už tady nepácháte sebezradu a za to tady přichází ta zasloužená odměna. Takže já vás moc zdravím, balíčku číslo 2. Přeju, ať se vaše sny splní. Opatrujte se. Krásný den, já vítám balíček číslo 3, kteří si vybrali tento symbol v podobě ametystu. Moc vás zdravím, dostávám se nyní tedy k vašemu výkladu na otázku, kdo na mě myslí. Tak. Předchozí dva balíčky. Velmi, velmi pěkné, tak doufám, že tady bude krásná zpráva i pro vás. Prosím, kdo myslí? Aha, kdo myslí na balíček číslo 3? Tady to vážně může být i někdo z vašeho pracovního prostředí. Kdo myslí, prosím, na balíček číslo 3? Trošku se tady doložím. Já tady tak trochu jako vnímám osobu, která může všechny své třeba i nepovedené vztahy, situace házet na ty druhé, jo? Nechce si nikdy přiznat svoji chybu. Je to možná člověk, který se jako neumí omlouvat. Je to člověk, který utíká od situací místo toho, aby je řešil. Jo, to tady hodně vnímám. Tady teda ty energie už jsou takové trošičku těžší. Je to takové. Já cítím člověka, který vám i jako zatajoval, jo. Je to člověk, který se tady. Je tady karta ďábla, který se tady mohl skutečně jako i potýkat s nějakými svými strachy. Je tady karta měsíce, která by to potvrzovala. Jsou tady určitá tajemství, zahalené skutečnosti. Může to být i energie, která skutečně jako byla závislá na svém výdobytku, dívala se na svůj profit. Jo? Já tady hodně vnímám. Je tady trojka pentaklů. Možná tenhle ten člověk, seznámili jste se s ním v práci, nebo tady byla třeba nějaká kooperace, kdy jste se třeba domlouvali, že spolu něco vybudujete, na něčem budete pracovat. A vy jste v tu chvíli možná mohli mít pocit, že to je váš splněný sen. Dalo vám to naději. Jo, tady cítím tu naději. Ale ten člověk tady může být v roli oběti. Jo, hodně to tady s tím vyselcem vnímám. Jako kdy nekoná, ale spíše prostě od těch situací uteče. Je tady velké zranění s trojkou mečů. Proto možná tady se nic jako nedělo. Jo, nebo se to tedy tady týká vás, že ten člověk takhle velmi zradil vás a vás bolelo to srdce. Ať chci nebo nechci, vnímám tady i vlivy třetí osoby,
s trojkou pohárů. Hodně, hodně to tady jako cítím, že to tak jako mohlo být. Je to velmi taková zvláštní energie. Ono tady něco je určitě hlubšího, co mám vidět. Mně to tady totiž hodně přijde, že tady se určité věci prostě mezi vámi stát musely. Hodně tady cítím takovou nerozhodnost a je tady energie rytíře holí. Takže i takové vůči vám třeba nezralé chování, někdy nespravedlivé, možná někdy až jako sobecké. Ale je tady karta posledního soudu. Změna, osvobození se, znovuzrození se. Já tady jako cítím člověka, který vás mohl jako velmi, velmi potrápit. Cítím tady určité závislosti, manipulaci, nějaké toxické návyky. Zkrátka ten ďábel může představovat více situací. Jo? A bylo to tady velmi náročné s devítkou mečů. A na tu devítku mečů jsem si doložila smrt. Tudíž jako tady to vnímám, že ten vztah, ať je to jakýkoliv vztah, je tady ukončený. Je tady taková jako transformační energie, kdy tady toto vážně celé se muselo stát, aby to staré, to toxické, to nezdravé tady zemřelo a mohlo se narodit něco nového. Jo, tady vážně ta minulost už je pryč, vy už se tady chcete dívat do té budoucnosti. Tady byla možná i nějaká vážně zrada, podvod, nevěra, neúctivé chování vůči vám. Takového člověka já tady cítím. Byla tady vážně nerozhodnost, možná k posunu, možná tady jako jsou i byly jako i určité sliby, které nebyly naplněny, ale já jsem si tady na tu sedmičku pohárů doložila desítku pohárů. Takže jako to, co se tady třeba delší dobu nehýbalo, se skutečně jako nyní pohnout může, ale je to velmi náročná situace pro toho vašeho člověka. Šest pohárů, rozhodně člověk z minulosti či z minulých životů. Jak kdyby vy jste si tady ještě spolu měli něco vyléčit, uzdravit, i ta dvojka holí, jo, tady hovoří o tom, jak kdyby se ten člověk rozhodoval mezi dvěma možnostmi, může být, ale je tady karta vítězství, tudíž já jako cítím, že vy tady vítězíte. Eso poháru, nádhera, otevření srdce, léčení celé té situace, tady si teda ještě prosím ještě něco o tomhle člověku pro balíček číslo 3. Vy jste rozhodně jako šli do té své stability, to tady vnímám. Začali pracovat na sobě, na svých projektech. 4 meče. Jo, a tady v souvislosti s tou trojkou mečů, to léčení eso poháru tady jako skutečně je. Páže pentaklů. Císařovna, to je krásný. Rytíř pentaklů. Aha, takže já tady velmi jako vnímám někoho, kdo třeba vůči vám, tady to klidně třeba může být i váš šéf, jo, dejme tomu, který jako neviděl vaše hodnoty, nedokázal vás spravedlivě ocenit, je to tady jako klidně možné a je to taková situace, ať jste dělali, co jste dělali, pořád to nebylo dost dobré a vy jste se tady lidově řečeno prostě naštvali, vy jste tady energeticky skutečně jako vyskočili na tu nejvyšší úroveň a nenecháte se tím tak jako válcovat, jo, tímhletím. Vážně jste možná od té situace už jako odešli, opustili ji, ale ten člověk se tady potřeboval uzdravit z nějakých svých
strachů, obav. A ten rytíř pentaklů už tady říká, že k vám míří skutečně s tou stabilní nabídkou. Může to být i třeba někdo, kdo vám slíbil pomoc s podnikáním, kdo vám slíbil práci a nic se tady nedělo. Řeknu práci a je tady osmička pentaklů. Vážně jako tady cítím vývoj tohohle člověka a určitý posun milenci. Takže i tady to bude hodně o lásce a vztazích. I ten balíček číslo 3. Ohledně toho rozhodnutí, tady ten člověk měl velký vnitřní boj, ale já to tady vnímám právě proto, že on nebo ona se tady cítili vůči vám nedostateční. Takovou energii tady vnímám. Ten člověk tady na sobě vážně jako zamakal. A tady skutečně přichází ta stabilní nabídka. Ať je jakákoliv, vy už budete vědět, jo, je tady takové to vyrovnání té situace, ale jenom právě proto, že vy jste se tady nenechali tím semlít a stáhnout na to dno. Porážka. Spravedlnost. 4 poháry. Vůz. Tady bude docházet k velmi dlouho očekávané změně v balíčku číslo 3 a vy už můžete skutečně takové energie i cítit, tušit, ať se vám to třeba v té reálné, logické jako rovině zdá nepravděpodobné. Tohle tady hodně cítím. Jo, je tady energie té porážky, kterou může vaše osoba zažívat bez vás, ale cítím, že vy už jste si tady tím prošli. Tady do té situace přichází skutečně spravedlnost, protože vy už s tou císařovnou tady víte, kdo jste. To tady, jo, je velmi jako jednoznačné. Wow, byl tady smutek nad tím, bylo tady takové citové vyhoření skutečně se 4 poháru právě nad tím, že tomu člověku tady všechno velmi dlouho trvá. Nebylo tady v rovnováze také, jo, to, co vy jste investovali do toho vztahu a to, co se vám vracelo. Může být i na pracovní úrovni, že jste pracovali nad rámec, plnili úkoly za druhé a nebyli jste dostatečně oceněni. Ale vy jste tady znovu začali zářit. Vy prostě už si proto své jdete. A je tady karta vozu. Skutečně změna. Změna v takové ale rovnováze, jo, ale vidím, že to tady dlouho trvalo, že jste si počkali, ale ono je to v pořádku, protože než třeba ten strom začne plodit ta jablka, to ovoce, tak to také trvá, také to není otázkou pár dní. Je tady velekněžka, vám se obrovsky ta intuice otevřela a vy s ní už umíte komunikovat a pracovat. A řekla bych, že i díky tomuhle člověku. Jo, je tady rytíř poháru, citová nabídka. Ten člověk se vás tady nechce vzdát, ale může to i být energie, kdy se nechtěl vzdát někoho něčeho jiného. Možná zázemí, přesto to je velmi, velmi osudové. Jo, tady se ještě dotáhnu svět. Tady je uzavření cyklu, milé trojky, poustevník. Jak kdyby, pokud tenhle člověk tady třeba měl vedle sebe ještě jako někoho jiného, partnerku, partnera, kterých se třeba nechtěl vzdát, protože tady spolu měli zázemí, tak tady velmi jako cítím, že ta situace se s kartou světa tady bude uzavírat a ten člověk se velmi, velmi cítí osaměle, ale zároveň nalézá tu svoji životní moudrost, jo, jakoby dozrává, dospívá, přesně tak, je tady karta mága, konající energie, která už ví, co chce a za čím si jde, jo, takže
takže tady budou nové počátky tvoření, budování a někdo vám tady pomalými postupnými kručky otevírá to srdce, ale můžete tady i na něčem jako vážně spolupracovat, to tady u té trojky hodně cítím. Můžete taky začít velmi brzy pracovat na té rodině, ale může toto pro vás být i někdo velmi, velmi blízký, třeba i skutečně někdo z rodiny, je tady slunce. Pokud vy jste tady měli třeba nekomunikaci s někým z rodiny, na kom vám velmi záleží, tak tady dojde k vyjasnění. Pokud vy už jste tady nevěřili, že tu rodinu budete mít, tak ta rodina tady u vás bude a může tady skutečně přijít i ten přírůstek. Tady je velká spokojenost a naplnění s devítkou poháru. Takže ač to ze začátku vypadalo poměrně strašidelně, tak tady se to velmi hezky vyvinulo. Budou tady vážně takové tvořivé začátky nějakého nového budování. Přichází tady pro vás velká radost a hodně tady cítím i velmi krásnou energii takové spokojenosti po materiální stránce, protože po té emocionální, vy už si to umíte dát sami. Jo, tady prostě vy jste znovu objevili, kdo jste a začali jste zářit. Takže milé troječky, i vás moc zdravím. A nezbývá mi, než vám popřát, ať se všechny vaše sny co nejdříve naplní. Opatrujte se.